A tu jste chtěla, že vzdala ten šálek. Pánové, paní Dagmar Pecková. Krásné, dobré dopoledne. Hezký den. Tady je rovnou mikrofon a já myslím, že rovnou můžeme zdravit ve své ANO. Dobrý den, vítám vás tady. Jsem ráda, že jste přišli. Dámy a pánové, pokud si říkáte, že jste museli trudně vstávat, přijít sem, abyste tady byli na 11. Mezzosopranistka dneska možná ještě nedala ani tón, ale už má v nohách 12 kilometrů. Dašeko, je to pravda? Je. Byla jsem v Medlešickém parku, kousek až směrem k Třenicím a zase zpátky. Vidíte, dámy, to je úžasné. To je recept, jak to dělat, že i v takovém... V takovém počasí. Řekněte nám něco, o ní víme všechno, že jo? O jejich životě, o jejich úspěší. I ty Vilence celkem známe, i některé manžele, kromě toho posledního. Je něco, co vás samotnou překvapilo, šokovalo, co jste o Dáše nevěděla a teď bychom to měli říct národu? Já nevím, já řeknu asi věci, které možná většina vás zná, že má fenomenální paměť, kromě hlasu, a je půdíčkářská. Pamatuje si nejen, kde co zpívala, co měla na sobě, ale kdo ji fotografoval a tu fotografii po autorovi vyžaduje, kdyby byl na konci světa. O mě malování dělá i porcelán a proto, co to je? To má Dáša na pivo až do vědne, nebo? No, dámy to mají na květiny a muži to mají na dodatky. To bude mít můj muž radost. On má pivo velmi rád. Michála Zindelová, Šimon Hornes, Martin Propos, akademický malíř Jan Tichý, mladá pěvkyně Marie Svobodová a solo písně neznámého autora Skákal pes. Ano, pochopili jste, připravte si své mobilní telefony, protože to vám doma věřit nebudou. Až přijdete a oni se vás zeptají, jaký to bylo, a řeknete, Dáše Pecková zpívala Skákal pes, tak vám řeknou, neměli jste si těch panáků v té zimě dávat tolik. Nikdo nepřipomíná. Já tě zapiju.
poprosím zbor. Vy jste dirigent, tak kdybyste si to... Navaďte si. Skákal pes přes opes, přes zelenou louku, šel za ní myslivec, která na klobouku. Pejsku náš, co děláš, že snad nese stále, řekli chvál, nevím sám, hop a skákal dále. Kolik slov to má? Já doufám, že jenom je rozhodná. Je dobrá a my to prostě děláme s velkým zápalem, s velkou láskou a doufejme prostě, že to tak bude i nadále a že nám budou lidi přát. Ono totiž, jedna věc je něco chtít, ale druhá věc je, aby se naplnily ty sály, protože když ty lidi budou chodit, tak to pro nás bude satisfakce, že to je dobře. Já jsem ráda, že jste tady, já jsem už